Tak určitě pro dietu jsou nejvhodnější jogurty do 3% tuku. Takže kouknout se, aby ten jogurt nebyl smetanový. Jakmile je tam napsáno smetanový, tak víme, že to není úplně vhodná věc. Aby odpovídal téhleté normě těch 3%. Po případě, když to bude nějaký ovocný, tak aby v něm nebylo hodně cukru. Když se kouknu na kalorie, tak aby ta hodnota nebyla příliš vysoká oproti třeba jiným. Ideální je bílý jogurt. Aby třeba ochutit se to může třeba i jiným kořením, třeba z kořice, někomu to může pomoct. Nebo když se do toho dá třeba marmeládu, o které ví, že není příliš doslazovaná, tak taky, když se do toho dá lžička marmelády, může být určitě. U těch sýrů existují různé druhy, konkrétně co se změnila ta mozzarella, tak ta patří do sýrů, které mají zhruba 45% sušině. Podobně je na tom třeba náš hermelín český. A to jsou sýry, které pro dietu jsou i nejsou částečně vhodné, záleží tam hodně na množství. Nejvhodnější pro dietu jsou diety do 30% tuku sušině. Takže u téhleté mozzarelly, která má 45%, použít buď třeba menší množství, polovinu, 3/4 toho balení, aby tam ta energie nebyla tak vysoká v celkovém součtu. A nebo použít třeba, zkusit se najít, jestli se nevyrábí lehčí forma. Určitě ne úplně vhodné jsou takové ty plísněné a zrající sýry, protože ty mají vysoké procento toho tuku sušině, hniva, roquefort a podobně. Takže tam bych určitě dávala hodně malé množství jenom pro tu chuť. Určitě bych doporučila čistý kefír nebo acidofilní mléko, které nebude z toho plnotučného mléka nebo bude nízkotučné a nebude třeba příliš jakoby s ovocem nebo podobně nějakou příchutí, protože ty ovoce mohou být doslazované cukrem, takže ty kalorie tam jsou zase větší, tam množství. Určitě by se neměla konzumovat třeba celé to balení, protože většinou je to 480 gramů, takže spíš polovina nebo jenom sklenička. Určitě by se měl člověk snažit, aby to maso, ta uzenina byla co nejvíce libová. Aby měl deklarováno to, co v tom je, takže ptát se, co to obsahuje ta uzenina, nebo i hledat na tom obalu, aby tam bylo co největší procento toho masa, co nejméně třeba takové ty jako vepřové kůže nebo podobně, co bývají třeba v párcích. U té šunka vyšší jakosti, nejvyšší kvality hledat. Moravské uzené je taky poměrně taková libová uzenina. Ale zařazovala bych ji určitě méně často. Přece jenom jsou konzervovány solí tyhle ty uzeniny, takže dávala bych na ně pozor. Zelenina je výhodná v tom, že obsahuje naprostý většiný podíl vody, takže má minimum kalorií, až na některé druhy, které jsou třeba trošku sladší, jako je kukuřice, hrášek nebo mrkev. Tam je potom potřeba dávat pozor na množství. Takže zelenina se tvrdí, že se může prakticky neomezené množství. Toho ovoce je potřeba dávat pozor jednak na druh a i na to množství. Když si člověk koupí hroznové víno a vezme si velké množství, tak je to mnohem větší dávka energie, než když si koupí třeba jablka a vezme si jich to samé množství. To hroznové víno je jakoby sladší. Je potřeba rozlišovat třeba sladší ovoce a méně sladké. Banány, hroznové víno patří do toho sladšího. Určitě bych nekonzumovala konzervované věci moc často, protože většina z nich je konzervována zase solí. A myslím si, že my Češi přijímáme obecně nadměrné množství soli, než by bylo zdravé. Možná spíš než paštiku, tak bych upřednostnila právě třeba tuňáka v konzervě nebo podobně. Paštika, řekla bych, že to patří do území, které nejsou moc vhodné pro dietu. Ideálně kouknout na složení a kouknout, jestli je tam právě napsáno semolina dura, tvrdá pšenice, aby to byly těstoviny z tvrdé pšenice, protože ty nemají tendenci se rozvářet. A pokud se uvaří správně jakoby na zub al dente, aby se jakoby kousaly víc, tak nemají tak vysoký glykemický index jako těstoviny z běžné pšenice. Takže obecně většina Čechů má tyhle cereálie poměrně oblíbené, ale oni dokážou být docela dobře doslazované nebo třeba míchané různě s čokoládou, s ovocem, s ořechy, takže ta celková energie tím může narůstat. Ještě o to, že třeba můžou být i zapékané s medem nebo s karamelem a podobně, s karamelizovaným cukrem. Takže bych viděla jako lepší variantu udělat si třeba jako takovou variantu domácího mysli, že si člověk třeba vezme určitou porci ovesných vloček a trošku ořechů a k tomu si třeba dá normální čerstvé ovoce, spíš než sušené. Jakoby takovou domácí variantu, kdy přesně ví, co v tom je
a dokáže si i modifikovat to množství podle chuti i podle toho, že ví, kolik ta porce by zhruba měla činit. Třeba konkrétně cornflakey v sobě jakoby obsahují cukr, docela poměrně v té dávce, takže pokud by to bylo třeba jednou za čas, malá dávka toho, tak proč ne, ale nemyslím si, že by to byla potravina, která je dietní vhodná pro dietu a v časté konzumaci.